Dobrý den, my každopádně děkujeme za tu možnost, protože jsme dostali takovýhle netradiční 50-minutový slot, který je delší než ostatní sloty. Na to téma, o kterém tady dneska chceme mluvit, ono vlastně ani těch 50 minut není dost, takže pojedeme poměrně rychle a pojďme na to. Společně tady s Pepou Mieglem, naším NetOps inženýrem, ještě vlastně včera večer v té prezentaci bylo napsáno Network Engineer, ale už jsme to přepsali na NetOps, protože právě kvůli tomu, co v té prezentaci uvidíte, vlastně vidíte, že je to náš NetOpsák. Já jsem David Čermák, technický ředitel Prozety. Tady to téma to napsal v GPT. A aby to bylo opravdu jako sexy, ale opravdu o tomhle budeme mluvit. Budeme mluvit o tom, jak lze pomocí současných technologií se posunout v správě sítí a automatizace. Co dneska uslyšíte? Uslyšíte náš příběh o tom, jak jsme vlastně z toho manuálního způsobu správy sítí, který asi všichni znáte, přešli do sítě automatizace. Mám 50 minut, takže to můžeme projít poměrně hodně. Půjdeme od toho, proč vlastně nedělat ručně konfigurace, co jsme vyzkoušeli, jaký byly ty naše cíle a kam jsme se vlastně na konci dostali. Na konci bych rád dal 10 minut na Q&A, protože je to poměrně obsáhlý téma, takže bych byl velmi rád, když se zeptáte na dotazy, ať už je to teda obecně k té automatizaci jako takový, nebo právě k tomu, k té naší cestě. Ještě si vezmu tady prezentér. Proč jsme zrovna my potřebovali síťovou automatizaci? My máme takový dvě klíčové služby, dva klíčové produkty, které mají malinko jiné požadavky na tu naši síť. Na jedné straně je to produkt, který se jmenuje Blindspot, který jsme spustili loni na podzim. Oficiálně, už jako v procesu byl poměrně dlouho. To je vlastně scrubbingový centrum, respektive nejenom scrubbingový centrum, který chrání sítě, datacentra a infrastruktury. Co Blindspot potřebuje? Blindspot potřebuje velmi dynamickou infrastrukturu, potřebuje velikou kapacitu z internetu, potřebuje řídit tu síť, potřebuje detailní filtrovací pravidla. A třeba pro zákazníky, kteří potřebují okamžitě vyřešit problém, který potřebujeme připojit ideálně do jedné hodiny, tak Blindspot potřebuje taky automatizovanou síť, aby jsme tohleto byli schopni udělat. Druhý produkt, který máme, se jmenuje T5, to jsou privátní cloudy. To jsou veliký storage, HPC, OpenStack, Kubernetes. A tam třeba zase není tak veliký tlak ze strany internetu, ale je tam veliký tlak, že ty infrastruktury jsou veliký. Jsou to stovky portů, tisíce portů a vy je musíte konfigurovat, musíte mít unifikované konfigurace. Nemůže se vám stát, že uděláte někde chybu. A jde vlastně o tu velikou interní síť, která ještě navíc v některých případech potřebuje být lossless kvůli storage. Takhle vypadá naše síť, nebo respektive mapa popů. V tuhle chvíli máme asi v 16 městech, v 10 zemích popy, kolem asi 5 terabitové kapacity. A naše síť je vlastně plně routovaná a postavená na VXLANách a máme stovkovou backbone v Evropě. Mimo jiné, ta automatizace bylo něco, co nám taky pomohlo vlastně tohleto dotáhnout a bylo by to daleko, daleko složitější bez toho. Asi když projedu těchto 5 bodů, tak si myslím, že spousta z vás se v tom bude identifikovat. Já se zeptám, kdo z vás máte na starost konfiguraci sítí v jakýkoliv podobě, jestli můžete zvednout ruku. A kolik z vás byste chtěli ty procesy automatizovat, to znamená, aby ta automatizace tam existovala? A kolik z vás to máte automatizovaný? Dobrý. Jasně, tam vidím, ano, nix. To je vidět, že to číslo je jako poměrně malý. A ať už prostě máte ty procesy, máte administrátory úplně jakýkoliv chcete, sebe lepší, tak vždycky budete narážet na ty stejné problémy. U nás ty problémy začínaly mezi týmama, to znamená, máte tým, který se stará o síť,
a přijde další tým a řekne tady prostě nakonfiguruj mi tady VLANu mezi místem A a B, špatný zadání, prakticky žádný zadání, nikdo neví, jako pro koho to je, na co to je, síťař se musí ptát, k čemu to chceš, jak to chceš, a vlastně probíhá tam nějaká interakce ještě dlouho předtím, než jako ta samotná věc se vyroluje do sítě. To znamená, ten síťovej, u nás, aspoň u nás to bylo tak, že ten síťový tým je výrazně menší než ten zbytek toho týmu, kterýmu říkáme operations, těch systémových administrátorů. A takže tam jako často vznikal bottleneck, který byl právě v té síti u nás. Zároveň jsme chtěli, aby jsme tu infrastrukturu měli servis orientovanou, to znamená, aby jsme definovali služby a nedefinovali VLANy. Jo, což my jsme vlastně tuto věc už měli na serverech a na aplikacích, ale absolutně jsme ji neměli na síti. Ta síť prostě byla o vytváření Excelových tabulek s portama a pak export Excelových tabulek do CSVčka a z CSVčka skriptem vygenerovat konfigurace, které byly takhle dlouhé a ty pastnout do těch deviceů. Jo, takhle to opravdu jako v těch velkých konfiguračních blocích, které jsme dělali, vypadalo. Vznikaly inkonzistence a bugy. Inkonzistence dokonce vznikaly takový, kdy se někde zapomněla nějaká VLAN na portu, všechno fungovalo perfektně, až se přestěhoval virtuální router ze serveru 1 na server 20, kde zrovna ta VLAN nebyla a ta služba toho zákazníka přestala fungovat. 6 měsíců potom, co jsme dělali tu konfiguraci. Do té doby to fungovalo naprosto bez problémů. A samozřejmě ta škálovatelnost té věci, já už jsem o tom mluvil, ta narážela poměrně často. Takže jsme se rozhodli, že budeme automatizovat svatý grál. Jestli jste viděli Monty Python a svatý grál, tak jsme si přišli v některých momentech jako nějaký z těch postav, protože jsme opravdu naráželi na prosto jako bizarní, obskurní situace. Velmi často jsme zkoušeli použít nějaké existující věci. Ten náš plán nebyla jenom ta síťová automatizace, ten náš plán byl širší, protože samozřejmě ta síť je jenom nástroj k tomu, aby jsme byli schopni provozovat služby. Byla to teda primárně servisně orientovaná infrastruktura. Co to znamená? Tady takovýhle příklad. Chci, aby tenhle ten konkrétní server se stal hypervisorem tady v tom klasteru pro zákazníka XYZ a dál už to nechci řešit. Nechci řešit, kde ten server je, do jakých je zapojených portů, jaký potřebuje VLANy, jaký potřebuje, nechci řešit vůbec nic. Chci tam tuhle tu věc zadat a chci, aby všechno ostatní takovou deklarativní specifikací se stalo. Zároveň jsme chtěli unifikovat náš DCIM, ten Data Center Infrastructure Management, protože jsme měli na různých místech různé věci. Měli jsme v REC tables zadaný REC-y, v PHP IPAMu jsme měli IP adresy. Měli jsme ty věci jako na mnoha různých místech, takže jsme to chtěli dát do jednoho řešení, nehledě na to, že některé věci tam prostě chyběly. A pak jsme chtěli, aby náš monitoring systém začal rozumět infrastruktuře, to znamená, aby nemonitoroval porty, aby nemonitoroval VLANy, aby nemonitoroval jako konkrétní nějaký části parciální té infrastruktury, aby opravdu monitoroval ty služby. Takže když vypadne port a ten monitoring ví, že to vlastně ničemu nevadí, protože ta cesta vede i někudy jinudy a ještě má redundanci, tak prostě počkáme, až naskočí. To je externí port a my s tím nemůžeme nic dělat. A není ani potřeba nikoho notifikovat. A tohle je stav, do kterého jsme se chtěli dostat, včetně teda lepšího flow monitoringu, čímž teda navazuju tady na minulou přednášku, budeme tady mít k tomu ještě nějaký demo. Takže to byl nějaký high-level plán. V rámci té síťové automatizace, tam už to je malinko konkrétnější, co jsme chtěli dělat. Je to takových asi 6 bodů. Chtěli jsme teda plnou automatizaci, to jsme zjistili, že nejde, tak jsme jako ustoupili na nějakou semi-automatizaci, aby nám to jako uvolnilo ruce a nemuseli jsme vymýšlet, jak ty věci konfigurovat, ale dělalo se to samo a jenom jsme ty věci jako schvalovali.
Chtěli jsme, aby to řešení bylo vendor agnostic, to znamená, aby jsme nemuseli řešit, jestli používáme zařízení výrobce jménem Arista nebo Cisco, nebo používáme třeba softwarový router nějaký. A aby jsme vlastně byli schopni to řešení rozšiřovat přesně na to, co my chceme upravovat, ale zároveň, aby to nebyl nějaký obrovský moloch, který bude těžký ten modul tam do něj dát, protože prostě bude potřeba ta integrace a bude strašně složitá. Chtěli jsme, aby každý z našeho týmu technického byl schopen tu věc používat, aby jsme měli nějakou kontinuální integraci, to znamená kontinuální integrace, udělám změnu roluju do sítě, nasazuju každou jednotlivou drobnou změnu, jsem schopen do té sítě poslat prakticky hned, nedělám veliký změny v rámci maintenance window se zákazníkem ve 2 hodiny v noci, protože ve 2 hodiny v noci nikdo z našich adminů nechce pracovat, minimálně. A když už tu věc mám dělat ve 2 hodiny v noci, tak potřebuji mít change management, to znamená, já potřebuji vědět, která ta změna, kterou dělám, je potenciálně breaking, že česky může mi rozbít síť, a takovýhle změny já jsem schopen si teda jako posunout na třeba nějakou maintenance window, která je v noci, a nedělat ji hned. A pak jsme chtěli, aby to bylo pokud možno open source komponenty. V našem případě open source neznamenalo, že to musí být licenčně open source, ale open source otevřený kód, aby jsme byli schopni ten kód zrevidovat, upravit tak, jak budeme chtít. Tak, měli jsme několik možných řešení. Měli jsme do it yourself řešení, u toho jsme teda nakonec skončili. Měli jsme open sourceový řešení, různý. Tam to bylo poměrně zajímavý, protože když si vyhledáte na jinak GitHubu nebo kdekoliv jinde automatizaci sítě, tak najdete poměrně jako velké množství nějakých toolů, který tohle to umějí dělat. Pak se ale ukáže, že ty tooly to vůbec nedělají, že oni jenom jako třeba backupujou konfiguraci z těch switchů, nebo vám umožňují v nějakém editoru tu konfiguraci jako editovat a deploynout. Oni vlastně nedělají síťovou automatizaci z nějakého single source of truth. A nebo to mají v roadmapě. To taky bylo tady na Autobot, ten to má jako jedno z klíčových feature, ale vlastně to tam vůbec není. Zajímavý je, věc, který jsme to jako hodně založili, tak je teda netbox, to pak o tom bude dál. My bychom klidně mohli mít tady netbox trička, protože až uvidíte tu prezentaci, jak pochopíte, že my jsme tady vlastně za netbox. Měli jsme ještě další možnosti, to znamená, to byly nějaký data center management platformy výrobců, do toho jsme nešli, byť tady v Prozetě jsme tady distributor Aristy a Arista má skvělý Cloud Vision software, tak ten je ale prostě jenom pro ty Aristy a my jsme chtěli jít jako úplně někam jinam, takže to nepřicházelo v úvahu. A pak tady ještě byly enterprise-ový tooly, kterými jsme se úplně tolik nezabývali, byť jsme se jako na ně podívali, aby jsme se minimálně inspirovali. Tam se ukázalo, že to jsou jako opravdu obrovský molochy, jako SolarWinds, kdy to umí strašně moc věcí, ale vlastně vám to pak už neumožní ty věci si dělat tak, jak chcete. Jo, prostě je to tak, že vás to bude jako nutit jít nějakým směrem. A samozřejmě taky ta věc něco stojí. A to taky je potřeba brát v úvahu. Takže my jsme zvolili cestu do it yourself. Do it yourself by nezafungovalo. Myslím si, že bychom tady dneska nestáli a neměli bychom tuhle tu prezentaci, kdyby nebyl netbox. Netbox nám extrémně pomohl v tom, že jsme vůbec byli schopni tu věc udělat. Netbox je pro nás, se zeptám možná, kdo znáte netbox, nebo kdo aktivně používáte netbox. Výborně, spousta rukou. Pro nás single source of truth, to znamená, my jsme byli schopni do netboxu nasypat všechno, co se týkalo naší infrastruktury, sítí, reků, konfigurací zařízení, lamp, kabelů, DVDmek, CVDmek, opravdu jako všechno jsme tam nakonec nějak dostali. Co jsme tam nedostali, tak to jsme tam dostali třeba přes nějaký pluginy, nebo jsme si ty pluginy udělali. A vlastně jsme do toho netboxu dostali jakoby daleko víc informací, než jsme si na začátku mysleli, že kolik jich tam potřebujeme. My jsme tam dali napřed ty informace, které jsme potřebovali pro tu automatizaci a nakonec jsme skončili tím, že tam bylo daleko, daleko víc věcí.
To znamená netbox, ty, pro ty, co netbox neznáte, tak já projdu nějaký základní aspekty. Netbox je teda systém pro nějaký data center management, který umožňuje uložit do něj spoustu různých informací o vaší infrastruktuře, mít to všechno konsolidované v jednom místě. Má dobrý aspekt je nějaký jako usable user interface, který má, to znamená, jako lze tam vlastně všechno jako relativně rozumně zeditovat. Co je velmi dobrý na netboxu, je, že to má velmi silnou tu síťovou konfiguraci, to znamená, není to jenom asset management, když i ten je tam jako poměrně dobrý, ale hlavně je možný tam vlastně celou tu síť, tak jak ji máte, často jako přesunout to, co máte v těch konfiguracích, do toho DCIM a opravdu pak z toho zpětně pak ty konfigurace generovat. Což mimo jiné teda ty jiný asset management tooly mají jako velmi, velmi, velmi slabý. A pak má netbox skvělou věc, a to je opravdu nekonečná customizace přes pluginy, APIčka, skripty, i vlastně přes nějaký custom fieldy. Každý objekt, který je v netboxu, rec, tak si k němu přidáte, vyklikáte si tam custom field, který pak vyplňujete, nemusíte na to umět programovat a opravdu to můžete použít k čemukoliv. Špatný aspekty netboxu, ten user interface jsem dal i do těch dobrých, i do těch špatných, protože ten interface možná byl dobrý, když ten netbox začínal, nebo byl dobrý, když to používal DigitalOcean, který vlastně netbox open source nul, ale v momentě, kdy vám jako netbox roste, tak už je to pak výrazně, výrazně složitější, je velmi neintuitivní. My jsme třeba řešili na začátku, a to je takový jako homework, jsem tady připravil, vemte si dvě datacentra, do těch dvou datacentra dejte dva reky, do toho dejte dva switche, mezi nima udělejte DVDMkou lambdu, propojení přes MMRka a zkuste tohleto všechno zanést do toho netboxu, aby až na konci zmačknete trace, aby vám to ukázalo od toho portu přes všechny ty kabely, tu DVDMku až do toho druhého portu. To je skvělá vlastnost. Dostat to do tohohle znamenalo jako válet se v tom dny, než jsme to prostě byli schopni do toho netboxu zadat prostě tak, aby to bylo jako udržitelné, aby to fungovalo. To znamená, některé věci v netboxu jsou opravdu nelogicky jako složitý, ale nemá smysl je ohejbat, jo? Je prostě potřeba používat tak, jak tam jsou. Velmi špatná vlastnost netboxu je, že nemá versioning, to znamená, jakmile uděláte jednu změnu netboxu, tak ta změna je nevratná. To znamená, vymažete port, port je vymazaný. Není možný se vrátit k nějaký verzi zpátky. Máte changelog, to znamená, vy vidíte, že tady Pepa, Standa vymazali port, ale ten port už tam prostě není. Způsob, jak ho tam vrátit zpátky, je, že ho tam znovu vyklikáte. Mimo jiné, tohleto nautobot, což je nějaký nautobot je vlastně fork netboxu, tak nautobot tohleto umí. Ale zase problém je, že nemá tak silnou komunitu a má zase jiný problém, že na autobox jsme nezvolili. Špatná vlastnost, která je zároveň dobrá vlastnost, je teda rapid development. Má to extrémně velikou komunitu, která tím, že netbox je opravdu hodně nasazovaný, tak ten vývoj jde hrozně rychle dopředu. Jakmile v netboxu ale začne používat nějaký specifický, složitější komponenty, kabelový splittery, a tak dále, a tak dále, tak prostě přijde další verze a tam on to celý rozbije. A musíte to ručně ofixovat v databázi, aby to začalo fungovat. Protože třeba jedna verze to neuměla a ta další verze to uměla a pak ta další tam už myslela, že to udělají úplně jinak. Jo? To znamená, jakmile jste trošičku na té hraně s těma featurema, tak to může být potenciálně problém, je potřeba tu věc jako hodně, hodně testovat. Zároveň v sítivé automatizaci jsme potřebovali mimo těch dat, které jsou statické, to znamená, to jsou ty nastavení služeb, switchů, portů, VRFek, overlayů, tak jsme potřebovali mít dynamické data. To znamená data, které vznikají z nějakých jiných databází, ať jsou to tady IRR jako RIPE, nebo RPKI, nebo třeba Peering DB, nebo v Siroxu. Taky seznam peerů v fixech. A to jsme zkusili dát do netboxu, na češ se ukázalo, že to byla úplně špatná varianta. Ono, my jsme to teda zatli velmi rychle, tady tu aktivitu, protože prostě netbox na tohle to není stavěný. Museli jsme tam nějaké věci ohejbat. Řekli jsme, že netboxu budeme držet.
jenom ty data, které jsou plně statický. To znamená to, co se v těch službách nemění a všechno, co se mění, tak musí být někde jinde. To znamená, máme nějaký mikroservisy, které mají API a v naší interní síti vlastně jsou nějaké repliky tady všech těch věcí, které tady vidíte, tak aby jsme si byli schopni interně šahat na APIčka a aby ty APIčka byly vždycky dostupné, protože samozřejmě, když pak generujete konfiguraci do switche a tady by nefungoval PeeringDB APIčko, tak to asi nechcete, protože prostě byste tu konfiguraci nevygenerovali. Tak, takhle vypadá to řešení velmi zjednodušeně, kdy na levé straně vidíte teda netbox, zkusíme tady laser, tady máme netbox, tam jsou teda všechny ty statické data, uprostřed je Ansible, to znamená, používáme Ansible playbooky existující i teda vlastní na celou vlastně tu pipeline, od toho, co vytáhnout si data z netboxu, až do toho mít nahrát ty data do těch síťových zařízení. Pepa to pak ukáže tady v demíčku. Používáme Jinja templatey, to znamená, to je templateovací jazyk na generování konfigurací v našem případě. Používáme GitLab pro uchovávání verzí a pro běh těch jednotlivých pipeline, a pak tam máme teda nějaký síťový zařízení různého typu, kam ty data sypeme. Ty konfigurace. Pak tady máme nějakou monitoringovou část. My jsme ji tady dali z toho důvodu, že ona má teda velmi úzký vztah s tou naší automatizací, to znamená ten zabex díky té automatizaci a tomu netboxu rozumí spoustě dalším věcem, kterým nerozuměl předtím, to znamená neznal ty vztahy mezi těma službama. Chci vám ukázat Aquarado, velmi pěkný open sourceový tool právě na flow monitoring, který taky velmi těží z toho, že máme netbox a že máme tenhle ten synchronous software. A Pepa pak ukáže, proč. My jsme teda použili GitLab pro verzování. Chtěli jsme, aby jsme byli schopni se podívat pro všechny zařízení, které máme, na jejich konfigurace. To znamená, my jsme v případě klasických switchů šli do CLIčkových konfigurací, nešli jsme do nějakých deklarativních konfigurací, jako má třeba NXOS, protože to by nám pak zase znemožňovalo třeba ruční zásahy do těch konfigurací. V některých případech u těch softwarových routů to ale tak je, to jsou třeba nějaké YAMLy, nebo v případě OpenStitchových routerů jsou to jakoby CLIčkový komandy, ale jsou úplně jiného typu než na zařízeních. Všechny tyhle věci jsou uložené v GitLabu, to znamená, jsou tam ty historické konfigurace, jsou tam ty běžící konfigurace těch boxů a jsou tam i ty nové konfigurace, které chceme na ty zařízení dostat. Tím, že netbox nemá verzování a není možný se vrátit k žádné verzi a není možný udělat ani nějaký snapshot k nějakému času, tak my vlastně nejsme schopní se jako vrátit k nějakému stavu, který byl v tom netboxu, protože ten neexistuje. Takže my se musíme být schopní vracet aspoň k nějaký verzi, která je v těch konfiguracích. To znamená, máme verzování sítě v Gitu. Používali jsme GitLabí pipeliny. GitLabí pipeliny, co to je? GitLabí pipelina je seznam jobů, seznam úkolů, který má GitLab postupně vykonat v nějakém pořadí a na základě výsledků toho jednoho jobu udělat nějaký další job nebo neudělat, nebo třeba vyhlásit nějakou chybu. A tyhle ty pipeliny, ty se spouštějí na základě nějaký akce. To znamená, spouští se na základě akce změna v netboxu, spouští se na základě akce puštění pipeliny ruční, spouští se na základě jakýkoliv další akce, kterou chceme. A my jsme vlastně v těch pipelinách vytvořili tu kompletní workflow. Od toho netboxu až do vydeployování na ty zařízení. Hodně klíčový pro nás bylo řešení exceptions, to znamená nějakých výjimek a chyb, protože to je mimo jiné teda problém, který jsme řešili hodně. Nechceme, aby v momentě, kdy nastane chyba, protože někdo se někde utuk v nějaké konfiguraci nebo třeba někdo udělal ruční zásah na tom switchi, tak aby najednou musel přijít jako programátor pipeline a začít zjišťovat, co se stalo. Jo? Chtěli jsme, aby opravdu tohle to bylo řešené od začátku. A ty vlastně ty pipeliny nám tady umožňují nějaké akce,
Je to teda možnost tu novou konfiguraci vygenerovat, schválit ji, aby se teda nahrál do těch zařízení, ať už teda do jednoho nebo do celé sítě, udělat rollback zase jednoho zařízení nebo celé sítě k jakýmukoliv timestampu, to znamená respektive k jakýmukoliv commitu s nějakým datem. A pak se třeba podívat i nějaký rozdíly konfigurací, ať už teda předtím, než tam tu konfiguraci nahráváme nebo i zpětně. Z pohledu té sítě, to odpovídá vlastně těm akcím. Tohle je to, co my jsme chtěli, aby to umělo. Aby to umělo do té sítě nahrát konfiguraci, aby to umělo schvalování nějakým administrátorem, který jako rozumí sítím. Protože, jak jsem říkal na začátku, každý do toho netboxu z těch našich inženýrů může jít a může tam něco změnit. Ale kdyby to mělo mít dopad na tu produkční síť, tak právě proto je tam pak nějaký síťový administrátor, který jako udělá to review. Možnost se vrátit a pak teda i to řešení těch případných problémů. A já teď předám slovo Pepovi, protože Pepa u nás pak řešil tu migraci z manuální konfigurace na tu automatizovanou. Takže tady něco z praxe. Tak prosím. Díky za slovo, Davide. Mám tady pár problémů, na který určitě narazíte, pokud byste se o nějakou automatizaci chtěli pokoušet. První věc, na kterou narazíte úplně stoprocentně, je, že různé verze network operating systémů budou mít různou syntaxi, budou mít trochu odlišné příkazy a celkově se to bude tak nějak trochu lišit. Tenhle ten problém se samozřejmě zvětšuje tím, že pokud v síti používáte více vendorů, je tam ta prohlubeň daleko větší. Další problém, na který narazíte, je, že chcete dělat manuální změny. Nechcete v případě nějakého urgent problému řešit prostě pipelineu, chcete to na tom zařízení rovnou fixnout a pak tu pipelineu můžete až vyřešit posléze. Tudíž musí se vyřešit nějaký mechanismus, který tohleto ošetřuje, aby bylo jasný, že tam ty změny nastaly. Další věc je, že pokud používáte například softwarový routery, dneska třeba jako hodně daleko už VPP, tak se seznámíte jako úplně s jinou konfigurací. A právě proto je tak těžký používat řešení od vendorů, jako je třeba Arista, který pro tohle ten use case moc nerozšíříte. Tak, to je nějaký high level overview, jak to vlastně celý funguje. První uděláte změnu v netboxu, tím, že ono je to fakt po síťové stránce docela obsáhlý, tak můžete, že například změnit IP adresu, přidat VRFko, všechny takovýhle úkony tam jsou. Následně z toho netboxu pustíte GitLab pipelineu. GitLab pipeline interně potom volá na runneru Ansible. Ansible je hodně samozřejmě výhodný použít kvůli tomu, že má předpřipravených hrozně moc modulů, hrozně moc komunitních kolekcí, které dělají od A do B. Prostě nemusíte řešit agendu toho, jak dostávat z APIčka data z netboxu, protože to už někdo vyřešil za vás. Nemusíte řešit to, jak tam ten config potom nahrát, protože už pro všechny velký vendory tam na to jsou kolekce. Případně na to můžete použít nějaký framework, který už taky někdo udělal. No a na sled těch dát se následně pomocí Jinji vytvoří template. Ty templatey budou samozřejmě rozsáhlý, protože musíte počítat s jinýma vendorama, s jinýma verzema, musíte počítat s tím, že v netboxu budete třeba chtít zadávat manuální konfiguraci rozhraní, ale pak budete chtít definovat přímo stav určitých služeb, čili ty templatey se v podstatě násobí. No a následně, co se ta konfigurace vygeneruje, se v podstatě udělá merge request. A pak pomocí normálních git toolů, v našem případě třeba toho GitLabu, který to celý zajišťuje, uděláte approval těch změn a vyrolujete to na infrastrukturu. Tak, ukážeme krátký demo. Jo, tady je jenom jednoduchá ukázka, asi to nejjednodušší, co můžete z toho netboxu vygenerovat za konfiguraci. Jednoduchý template přidávání VLAN na switch.
tady jsou nějaký cykly. První cyklus projede všechny netagované VLANy na rozhraních, druhý cyklus projede všechny tagované VLANy na rozhraních a třetí cyklus následně přidá VLANy z SVIček. Samozřejmě tohle je fakt asi to nejjednodušší. Já mám potom ještě samozřejmě celý slide na problémy, které se tam vyskytují. Tak, pojďme se podívat do samotného netboxu. V netboxu může mít každý network device takhle svoji vlastní záložku. A tohle je samozřejmě zařízení, který se generuje plně z netboxu, tudíž můžu například chtít přidat další interface, takže řekněme, že chci prostě přidat další loopback z nějakého důvodu. Tak teď se kouknu jenom v rychlosti nastav ty konfigurace. Tak vidíme, že v současné fázi jsou tady nakonfigurované dva loopbacky. Já to chci změnit, chci tady udělat loopback další, takže přidám interface. Kdybych chtěl, samozřejmě v netboxu, asi víte, vy, který to používáte, ale je tady out of box podpora pro VLANy, podpora pro VRFka. Když už to máte přidaný, předáte tomu IP adresu určitě. Tak. A následně, když už ten stav je takovej, který chcete použít, tak využijete například funkci toho netboxu, který vám umožňuje přidávat custom odkazy na jednotlivé karty těch objektů, v tomto případě na kartu zařízení, a pomocí právě i Jinja templateů si tyhle ty odkazy můžete hezky naformátovat. Tak a od této chvíle můžeme spustit pipelineu, která se samozřejmě může spustit automaticky, v tomto případě manuálně. Necháme ji běžet. Ta pipeline je už docela obsáhlá. Jsou tady třeba i checky na to, pokud už zařízení má nějaké nemergenuté konfigurace, které čekají na schválení. Jsou tady checky na to, že pokud máte zařízení v nějakém stacku, v nějakém emlegu, v nějakém VPCčku, tak aby se ty konfigurace nelišily, což by samozřejmě produkční infrastruktury mohlo způsobit vážné problémy. Je tady check třeba na to, abyste si omylem neodebrali management adresu. A pak je tady třeba check na to, aby jste se dozvěděli o manuálních změnách, které někdo před vámi nevědomky na tom switchi manuálně udělal. Nebo vědomky. Tady jsme zrovna říkali s Pepou, že to je demogat. Ono to může trvat 30 vteřin a když ten run běží až za 3 minuty, tak to bude za 3 minuty. Tak my nevíme, co nám na tom GitLab renderu ještě běží s tím, tak nicméně samozřejmě tohle je ještě jednodušší pipeline, pak se tady dá, máme ještě pipeline složitější, která třeba ještě dokonfiguruje právě zařízení, které je v nějakém páru. Už jsme se aspoň dostali do stavu, kdy nám to generuje konfigurák se samotného netboxu. Následně samozřejmě použití GitLabu je skvělý v tom, že celý ten approval proces, který bychom se jinak museli manuálně nějak sami implementovat, už tady naimplementovaný je. Takže není problém nastavit, že prostě chceme mít tým network adminů, který budou schvalovat změny a normální operations team si ty změny nemůže schválit sám. Tak, vidíme, že se nám vytvořil merge request.
změnu oproti předchozí konfiguraci a pokud jsme s tím spokojení, tak ten merge request můžeme mergenout. Tak následně se pustí další pipeline, která ten config vyroluje na to samotné zařízení. Tak, a už ho tam máme. S tou automatizací samozřejmě souvisí ještě monitoring. A právě jsme tady chtěli ukázat Aquarado, což je úplně super vizualizér NetFlow, S-Flow, IPFix dat. Je to celý open source. Jediný, co tomu chybí, je nějaký hezký dashboard, ale jinak pro toto zobrazování je to úplně dobrý, je to super. Oproti ostatním toolům se to liší v tom, že vy jste schopný klasifikovat ty NetFlow, S-Flow, IPFix samply podle toho, na jaký interface nebo na jakou VLANu dorazí. A říct, data z tohohle interfejsu jsou prostě z peeringu, data z tohohle interfejsu jsou transit, je to lumen. A teď samozřejmě problém je, že vy musíte udržovat nějaký konfigurák toho Aquarada, kde tyhle všechny interfejsy a VLANy máte nadefinovaný v nějaký větší síti, je to dost, budou to prostě tisíce řádek. A samozřejmě se vám nesmí stát, aby se ta konfigurace rozlezla s tím produkčním stavem, protože pak vám ty grafy nebudou sedět a bude to na prd. Čili právě automatizace s pomocí netboxu pomáhá s tímhletím, vy jste schopný ten konfigurák z toho netboxu vždycky při změně přegenerovat. Nemusíte vůbec řešit manuální konfiguraci, vždycky to sedí a funguje to. Třeba v momentě, kdy nám to přijde z Internet Exchange, tak my to potřebujeme klasifikovat podle MAC adresy, že? Protože já vlastně nevím, odkud, z jakého píru to přišlo mimo MAC adresy, ale abych zjistil MAC adresu, tak musím zjistit, jaký jsou píry v tom Internet Exchange, jaký mají IP adresy, jaký mají aktuálně MAC adresy. A tohle to vlastně bez automatizace vůbec není možný, protože když to nebude jako dynamický, tak to nebude vůbec. To je všechno pro demo. Jak se u nás vlastně odehrával ten přechod z manuální konfigurace na automatickou nebo semiautomatickou? První jsme teda začali tím, že jsme měli nějaký nově zřízený popy a neměli jsme ještě nakonfigurovaný. To je nejlepší stav, protože můžete si tu konfiguraci vymyslet, nemusíte řešit už konfiguraci, která tam je a můžete si to dělat podle sebe, že jo. Ty templatey na tu konfiguraci budou unifikovaný, bude to všechno podobný a bude to jednoduchý přehledný. Následně ovšem nastal problém, když se to udělalo, že jsme měli tu legacy síť, tu stávající, a potřebovali jsme ji rozumně automatizovat. Teď samozřejmě tahle ta síť už jako za ty roky nastřádala obrovské množství jako hacků, quirků, jo, prostě jsou tam tisíce a tisíce řádek a teď jako pomalu nikdo neví vlastně, co ty řádky dělají. A to je vlastně nejhorší, protože vy tyhle tweaky, tyhle hacky nechcete vůbec automatizovat, vy je chcete dát pryč, aby v tom vůbec nebyly. Tudíž vás předtím jako čeká dost velký proces čištění celé té sítě, než se to vůbec pokusíte automatizovat. A samozřejmě finální bod, kam by to mělo celý zpět, je ta servisně orientovaná infrastruktura, kdy už prostě nechcete vůbec v netboxu řešit, jaký tam máte interface, jaký tam máte IP adresy, jaký tam máte čísla, vám to vás vůbec nezajímá. A chcete jenom nadefinovat prostě službu pro zákazníka a síti udělají to sama. K tomu jsme se samozřejmě úplně ještě nedostali. Máme jenom pár malých služeb takhle vydeployovaných a bude trvat ještě hodně dlouho, než se do toho stavu dostaneme. Co jsme zjistili při tom? První věc, která jako byla patrná už ze začátku, je, že Netbox není vlastně tak dobrý tool pro automatizaci sítě, respektive mohl by být dobrý, ale úplně to s tím není vyvíjený in mind. Tudíž získávání dat nemusí být úplně hračka. Ona sice ta databáze je nějak jako OK nadizajnovaná, ovšem ty APIčka už tak skvělý nejsou, respektive chybí tam hrozně možností filtrace, chybí tam návaznosti na ostatní objekty a pak prostě skončíte tím, že třeba když chcete implementovat VXLANy bez použití eVPNky, tak procházíte prostě v tom netboxu 4-5 objektů zároveň, hledáte v tom návaznosti,
No a prostě skončíte s tím, že v tom templateu budete mít jako 4 vnořený cykly, což není hezký, dalo by se to vyřešit líp. Zároveň nějaký bez praktiky. Nemůže se vám prostě stát, nemůžete dopustit, že vám ta konfigurace produkční oddriftuje od toho, co máte v tom netboxu, v tom single source of truth. To je obrovský problém a musíte se na to dávat pozor asi primárně tak, že si uděláte automatický checky, který tu konfiguraci budou kontrolovat a případně hlásit, aby se to co nejdřív fixlo. Aby to prostě bylo tak, že v případě, že administrátor, když bude muset manuálně zasáhnout, tak aby v příštím rolloutu konfigurace z netboxu už ty fixy byly v té pipeline a ty manuální konfigurace se neakumulovaly. Nicméně jsme teda zjistili, že i když ta automatizace zatím není 100%, že je výrazně lepší mít na začátku něco malého, postupně to tak nějak vylepšovat, postupně to automatizovat, než nemít nic. A je to asi lepší varianta, než zkusit implementovat nějaký obrovský automatizační tool od vendora jako SolarWinds. Další věc, kterou jsme zjistili docela záhy, je, že pro náš scale nemáte odpověď na otázku. Nemá cenu ty data automaticky ze sítě dostávat do netboxu. Je opravdu, aspoň jako pro menší sítě, daleko lepší, když si tam ten stav vyklikáte v tom netboxu rukou, než abyste se to pokoušeli automatizovat. Pokud máte obrovskou síť, tisíce switchů, tisíce routerů, ten stav bude nepochybně jiný a už se to vyplatí. Nicméně asi pro většinu z nás je to rozumnější varianta. Já možná doplním, my jsme to zkusili a oni se nám tam naloudovali ty hacky z té sítě, které jsme vlastně nechtěli. Tak jsme to přestali dělat. No. Nicméně věci, které bychom byli hodně rádi, kdyby se povedly, ale v blízké budoucnosti prostě nebudou, je continuous integration. To je věc, která je hodně těžká udělat. Jako ideální by to bylo, kdyby jsme prostě nepotřebovali administrátory, který budou ty změny vždycky kontrolovat a schvalovat, ale bohužel je tam takový prostor pro chyby, že to tu síť fakt může schodit. A není úplně jednoduchý ty změny otestovat. Je možný otestovat třeba syntaxi, to vlastně jako děláme tím, že to i procházíme těma samotnýma síťovýma zařízeníma, ale nás vlastně zajímá ten stav jako potom, co se stane, když tam tu konfiguraci nahraju, bude ta služba fungovat jako tak, jak má fungovat. A tohle je věc, která je hrozně těžká udělat, protože virtuální appliance od vendorů nejsou kompletní, vždycky tam chybí tuna možností, které v té reálné sítě používáte. Takže virtuální cesta nehrozí a jediná vlastně cesta, jak to rozumně udělat, je mít 1:1 kopii té sítě někde v labu, což ale zase není finančně výhodný. Tak já bych teď předal slovo Davidovi, aby nám něco pověděl o out-of-band managementu a jak to vlastně souvisí s tou automatizací. Jo, my už tady přetýkáme do basketbalu, tady jsem koukal, tak to bude muset vzít rychle. My jsme ještě teda v rámci automatizace zjistili, že jedna drobná chyba vám se střelí celou síť, protože se tam prostě vydeployujete, i když teda, kdyby se vám náhodou stalo, že vám to proteče mezi prstama. Nějaká chyba, jak si prostě vydeployujete všude. Tak jsme potřebovali sjednotit out-of-band management, jenom tak jako zajímavost. Vlastně jsme používali nějaký PC Engines Alex boardy, udělali jsme si takovouhle krabičku v custom šasi. To asi není nic speciálního, to, co na tom je zajímavé, že jsme to udělali tak, že jsme vlastně unifikovali všechny out-of-bandy, které jsme měli v datacentrech, vyměnili jsme za tuhle krabičku a řekli jsme, že nebudeme spolíhat na žádný out-of-band IP adresy, které nikde dostaneme, ale všechno LTE, to znamená všechno unifikované SIM karty, unifikovaný software na tom a vlastně tady WireGuard do nějakých VPN koncentrátorů v cloudu, někde jinde mimo naší síť. A tyhle ty porty jsou pak zapojeny do těch management portů těch switchů. A na těch switchích, na těch management portech jsou stejné IP adresy, jako jsou ty loopbackové management adresy v tom inbandu. To znamená, my když jdeme na nějaký náš switch, tak jdeme přes tu naši síť
A když by náhodou se tenhle ten loopback přes tu síť ztratil, to znamená někde odpadly linky nebo jsme to špatně nakonfigurovali, tak my tu samou IP adresu máme dostupnou přes ten management. My znamená celý ten náš automatizační tool za BIX, všechno toho. To znamená, když já vytrhnu všechny uplinky do datového centra, tak já přes ten autoband automaticky mám hned přístup na tu samou IP adresu a jsme vlastně schopní ty věci řešit rychle a hlavně pak jsme třeba schopní tam tu jako konfiguraci nahrát tu novou tím managementem a tou automatizací hned. My jsme začali tuto věc řešit někdy v létě loňského roku, pokud se dobře pamatuju. A už teď teda jako vidíme nějaké výsledky. Primárně, nebo respektive je tam určitě výsledek takový, že se jako nebojíme dělat ty změny. Jo? Jsme schopni dělat jako daleko víc definované změny v síti, jsme schopni dělat přes den daleko víc. Je tam ta reliability té sítě daleko lepší, protože ty konfigurace jsou konzistentnější, všechno je prostě nakonfigurované tak, jak má být. Nemáte jako pocit, že by někdo něco mohl být špatně. Prostě víte, že to je nakonfigurovaný tak, jak chcete. Určitě se ty věci dělají rychleji, jsme schopni třeba vzít nový zařízení úplně jiného typu, vendora nebo třeba software router, udělat pro něj template a nahradit jedno zařízení úplně jiným zařízením, úplně jinou konfigurací a vlastně v skoro minimálním čase ho jako vyrolovat do té sítě. Jo? Což prostě tohle to dělat jako ručně je prostě peklo. Jsme schopni dělat víc s menším týmem, což je skvělý, to znamená, to je určitě nějaká úspora těch jako kost, byť jsme na tom strávili prostě 8 měsíců asi ve 4 vedech. Ale pro mě teda jako pro tady technického ředitele je tohle to úplně nejklíčovější bod. Access to anyone. Všichni u nás ve firmě mají přístup do té sítě, jsou schopni vidět ty data, jsou případně schopni s tím pracovat, jsou schopni je změnit. A vlastně je daleko větší množství lidí, kteří se teď tou sítí jako zabývá, kteří tomu rozumí a kteří jsou schopní troubleshootovat ty věci do daleko většího detailu, než to bylo předtím. To je pro mě opravdu jako to úplně nejklíčovější. Protože je nedostatek dobrých síťových adminů, už to tady dneska zaznělo. To, co ještě potřebujeme udělat, a to už se tady blížím k poslednímu slajdu, už je to vlastně poslední slajd, potřebujeme se zbavit těch samotných konfigurací, to znamená těch IP adres na těch portech, to, co jsme přepsali z té sítě do toho netboxu a přijít na teda kompletně explicitní definici těch služeb. Chceme dělat nějaký management dashboard, aby bylo vidět, jak to vlastně, který ty switche mají tu aktuální konfiguraci, který nemají a tak dále, protože to jste tam nikde neviděli, protože to tam není. A my jsme to neudělali právě proto, že jako to nemá smysl dělat do momentu, než víte, jak to celý bude fungovat. Jo, takže to byl ten důvod. Continuous integration, automatizované testování, to je opravdu jako daleká budoucnost a myslíme si, že i tohle to jako je něco, co nás udrží jako na špičce. Je to pro nás naprosto klíčový. Tady ten slide už asi není jako důležitý. Je to game changer. Prostě je to věc, která je extrémně zajímavá a máme čas i na nějaký Q&A. Jsme schopni to proběhnout. Díky moc. Můžeme začít s těma otázkama, co tady přišly během přednášky na slajdu. Takže první je, Petr Špaček se ptá, narazili jste na problém s pomalostí Ansible, hlavně pro velké playbooky? S Ansiblem samotným ne, nicméně samotný netbox na to není úplně stavěný. My jsme to zatím řešili vždycky jako škálování prostě v hardwareu, protože ten hardware máme, takže není co řešit. Ale netbox je docela pomalej a pro velký sítě to může představovat problém. Dobře, díky. Používáte na netboxem nějaký service discovery, auto discovery pro monitoring, pro Meteus, existuje plugin? Ne. Ne, dobře. Jak dlouho vám trval přechod na automatizovaný networking, v podstatě změna celého mindsetu, kolika lidech? Jo, to já už jsem říkal, dělali jsme vlastně celou tuto věc vlastně 8 měsíců, asi ve 4 lidech. Můžu říct, že jsme to nedokončili. Jo? Stále tam máme boxy, které mají ty legacy konfigurace, vlastně přepojujeme porty z těch starých do těch nových, protože to je možná jednodušší, než jako vydeployovat nový konfigurace do starých boxů. Ještě tady otázka, jestli nějaká část té práce je třeba k dispozici veřejně? Není, nicméně pokud vás to zajímá, tak se stavte. Budeme dorevizovat nějaké jako modifikace, které jsme dělali samozřejmě v těch GPL věcech.
Ještě někoho zaujal ten out of band management? Krabička se dokonce dá koupit. My jsme o tom přemýšleli, že když jsme jich vyrobili tolik, tak je budeme mi prodávat, tak když tak přijďte tady za. A já myslím, že zrovna ten výrobce oznámil, že už s tím končí s APU. A taky jsem se to dozvěděl, budeme to muset nějak vyřešit, když to někdo bude chtít koupit. Ne, to je tak ještě tady máme prostor tak pro jeden poslední dotaz z publika, tak já tady už vidím. Tak... Dobrý den, Aleksandr Zupov. A vy nagrávate do zařízení úplně celý konfig nebo nějakou částku? Vždycky celý konfig. Tak to byl jednoduchý. Zase ještě máme teda prostor pro jeden poslední, jestli tady nějaký je. Tady vepředu, dobře. Ještě k tomu nahrávání konfigu do těch zařízení. Proč jste nepoužili nějaký postup nebo jiný přístup přes APIčko, ať už teda... Nevím, buď to má API nebo nemá API, tak buď to netconf. Ten důvod je tak, že takhle jsou některé jako zařízení, do kterých to musíme nahrávat v nějakých YAMLech, to znamená, oni nemají tu textovou konfiguraci, na kterou je člověk zvyklý v celíčku. My používáme tu textovou konfiguraci v celíčku, kde to je možný, by to tam třeba nahráváme přes API. Ten důvod je ten, že když pak třeba vy tam pak na konci potřebujete stejně udělat ruční změnu. My jsme řekli, že tohle je klíčová věc, kterou my tam chceme umožnit, aby admin přišel a udělal tam ruční změnu v té konfiguraci na tom zařízení. A v momentě, kdybychom to dělali jako jinak, tak my nemůžeme udělat div toho, co tam má běžet a toho, co tam je. Jo? To znamená, prostě admini umějí spravovat Cisco Aristu, všechny tyhle ty prostě v celíčku, tak to děláme takhle. Jo? Že my kdybychom použili nějaký jako explicitní definice, prostě objektový, tak to vlastně stížíme těm adminům. A my to děláme proto, aby jsme jim to jako zjednodušili. Nejsme Google. Jo, možná kdyby jsme byli jako nějaký titán, tak to jdeme tím směrem, ale to nejsme. Tak jo, díky moc. Já vám moc děkuju za tuhle přednášku. Já si myslím, že to bylo velice podnětné. Díky.